Přátelé, dnešní Jak to dopadlo je tady a za chvíli přijde maminka tchyně v jedné osobě. Přijde paní Ivana, aby nám řekla, jak dopadl příběh její dcery. Tak s námi zůstaňte až do konce. Petro, pojďme si povídat o vašem manželství. O vašem manželství. Vy máte syna, tím bych začal, malýho Ondráška, ten má 5 let. Máme 5letýho Ondru a s manželem už spolu, dá se říct, delší dobu nejsme. Žijeme odloučeně, ale pořád máme takový kamarádský vztah. My jsme tak nějak svým způsobem byli vždycky kamarádi, ale já jsem pak otěhotněla, vzali jsme se a tak nějak to fungovalo chvilku. A po určitý době jsme zjistili, že fakt to manželství je spíš kamarádství a tak jsme se v dobrým rozešli, ale fungujeme pořád tak nějak. Jasně, ale pořád jste manželé a to je to hlavní. Tak a chtěli byste se rozvést a to je ten základ. A já se teďka usmívám, protože mě fascinuje na tom vašem příběhu to, že vlastně dva lidé se chtějí rozvést. Vycházejí spolu naprosto geniálně. Vy pořád bydlíte v bytě s malým Ondráškem, manžel se odstěhoval, protože si tak nějak plní ty svoje sny a vrací se, jak vy jste říkala, do klukovských let. Motorky a... Tak, kamarádi a prostě všechno to, co k tomu patří. No a vy přicházíte s příběhem, kdy vlastně, kdybych to vzal trošku oklikou, tak s manželem přicházíte přesvědčit všechny z vašeho okolí, ať vás nechají být, ať vás nechají se rozvést, protože vlastně tím rozvodem se vůbec nic nezmění, když to tak zjednoduším trošku. Nezmění se vlastně nic, spíš se to všechno zjednoduší. Tak. Vy jste navíc zamilovaná. No. Vy máte jinýho muže. Vy záříte, to je hezký. To je... Nevzala jste to hopem trošku? Hopem jsem to nevzala. My už fakt odloučený jsme strašně dlouhou dobu. Takže to není týden, měsíc a tak. Ne. Je to na roky prostě se to počítá. I Ondrášek. Fakt všichni to tak nějak bereme úplně v pohodě. Máte, promiňte, že vám do toho vstupu, vy máte střídavou péči, že jo? A že jo, a to vlastně vůbec jako nevadí, protože to funguje. Funguje to. Normálně, my jsme s manželem každý den v kontaktu o Ondráškovi, domlouváme si i společný výlety třeba. Vy jste byli i na dovolené. Jo. A všechno fungovalo, úplně paráda. Jako fakt v tom nevidím problém. Jediný co, tak teďka já jsem potkala právě někoho novýho a chci si vybudovat nový vztah. A to manželství v tom prostě brání. Jasně, jinými slovy, to už je motivace k tomu se rozvést. Tak, přesně tak. Abyste mohla zase začít fungovat jako žena v tom smyslu. Myslíte přesně. Si, a to se teďka ptám zatím vás, protože váš současný manžel tady ještě není. Myslíte si, že tím novým vztahem a tím, že spečetíte život s jiným mužem, nenastane právě ten problém, jako který třeba zatím nevidíte? Myslíte jako s Ondrou, s mým současným manželem? Podle mě ne. Jako my jsme fakt se vším tak srovnaní, že... Že i tím, že se odstěhoval, tak vlastně počítá automaticky s tím, že si najdete jinýho muže. No takhle, my máme hlavně každý teďka svůj čas. Každý jsme se začali věnovat svým koníčkům, on má ty svoje motorky, teďka začal lézt i po horách, jo. Fakt si tak nějak plní ty sny a vidím na něm, že je konečně spokojený a já mu to určitě nechci brát. A kdyby si našel jinou ženu? Mě to nevadí. To byste byla ráda. Já mám jinýho muže, takže tak vy máte jiný v pořádku. Dobře. No a teď řeknu ještě to nejdůležitější. Vaše maminka. No. Tak, teďka jste řekla, no a už to všechno padlo. Tak. To je ten kámen úrazu. Jak jsem říkala, já jsem spokojená, manžel je spokojený, Ondrášek taky je v rodině, která funguje. Jsme každý teda zvlášť. No to nevadí, ale pořád jste rodina. Jo. Pořád jste máma, táta, takhle je to. Přesně tak, fungujeme prostě pro toho Ondru, tady jsme. A tohle je podle mě ideálnější, než aby jsme byli spolu a bylo to nějaký vynucený. Ale maminka prostě nedokáže pochopit, že to takhle funguje, jenom že to je z toho pohledu, mamka je stará škola. Je s tátou už spoustu let, takže ta se na to dívá úplně jiným pohledem. Protože tenkrát se říkávalo, ono se to teda říká i teď v dobrém i zlém. No. Spolu zůstaneme, ale nebudeme si nalhávat, dneska je ta doba trošku jiná a já sám, a vím, že mě za to spousta lidí jako odsuzuje, říkám, než být v nějakém vztahu, kde se dva trápí, tak je lepší jít pryč. Z toho vztahu, protože to přátelství je cennější, protože tím pádem lidé spolu zůstávají jako přátelé, což mnozí lidé nedokáží pochopit, ale nemůžeme jim to vnucovat, nemůžeme jim to brát.
podstatný je, žijete svůj život, žijete. Žije Ondra svůj život, žije. Právě. Dohodli jste se na Ondráškovi. V tomto smyslu mám jasno, ale vaše maminka tady chybět nemůže. A vaše maminka sem přijde. Ivanko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den, tak pojďte se posadit. Vy se usmíváte, vaše dcera se na vás neusmívá. Máme to teď chvilku tak. No chvilku. Mezi sebou chvilku. Ivanko, my už jsme vás tady tak trošku rozebrali za vašimi zády. Nicméně, není lepší, když se dva lidé rozejdou v klidu, všechno to funguje tak, jak fungovat má, zůstanou přáteli a prostě jenom se pověsí, říkám schválně, jenom se pověsí na hřebík status manželství? Určitě. Určitě s váma souhlasím s touto větou. Ale nevím, jestli je to doopravdy tím, že jsem stará škola. Uh-huh. Se svým manželem máme manželství, které trvá 30 let. Překonali jsme hodně, hodně problémů. Samozřejmě ten život i problémy nese. To je pravda. Překonali jsme to. Byly i dny, kdy jsme si říkali doopravdy, že půjdeme od sebe, že to nestojí za to. Ale dneska mi to přijde, že ta doba je taková rychlejší, uspěchanější, hned hotovo, hned vyřízeno, vyřešeno, hned vyřešeno. Ale ono vyřešeno. To tak je, no. Já vím. Ono to tak. Ale já to pořád necítím tak, že je to dobře. Jinými slovy, vy si myslíte, že vlastně nebojují, že vlastně je to takový, že před sebe menším problémem najednou utíkají a pálí mosty. Přesně. Vy jste říkala takovou hezkou věc, že vlastně to, jak spolu podnikají výlety, jak spolu jezdí na dovolený, vlastně se nehádají. Ano. Že vždycky, když jste se viděli pohromadě, takže prostě idylka. Ideál prostě. A že to vůbec nechápete? Vzor. Ne. Nechápu. Mě to bolí, trápí mě to samozřejmě. Proč? Skrz malýho Ondráška? Nebo? Skrz Ondráška, skrz svoji dceru samozřejmě. I zeťáka, když to tak vezmu. Máte ho ráda? Mám. A ten nejhorší, když taky nemá ráda svého zeťáka. No ale... Já si teďka dělám zase trošku legraci, to je tak proti vám. Ale víte, co je strašně důležitý teďka? To, co řeknu, já vím, že to víte a máte to nerada, tu informaci, ale vaše dcera je zamilovaná. Mm-hmm. A víte, jak je to s láskou? Když je člověk zamilovaný, teďka to budu říkat trošku proti Petře, tak vlastně nevidí, neslyší, růžový brýle nasazený. A když něco nefunguje dlouhodobě, a teďka budu brát ne to přátelství, to manželství, ale i ta intimní stránka, která k manželství patří u mladých lidí obzvlášť, tak prostě je to důvod jít v tom svém životě dál. Souhlasím, říkáte to správně. Sama Péťa ví, když jsme si o tom povídali, několikrát jsme tu situaci řešili, mě teda hodně zaskočilo, když najednou se dozvíte, že seťák není doma. Ondra se odstěhoval. Nebyly k tomu žádné indicie. Nikde jsme nevěděli, proč, co se stalo. Se hádali nebo prostě něco. Ten vztah doopravdy byl krásný. Oni se nehádají ani teď? Prostě vzorové manželství, nebo prostě krásný vztah. A najednou za mnou přijede Petra a říká mi, víš, mami, co se stalo? A já říkám, no, co by se... Nečekáte, co by se mohlo stát. Může se stát cokoliv. Jistě. A Péťa mi oznámí, že Ondra se odstěhoval. Mhm. Takže samozřejmě ptáte se, vyptáváte se, co se stalo, byl nějaký problém. Ty jsi něco způsobila, Ondra něco způsobila. Našel si jinou, i tam jiná ženská. Že to vždycky napadne. Tam jiná. Je zajímavý, že většinou maminku nenapadne to, že dcera se našla jinýho. No, protože pořád chráníte to své, říkáte si, to by nemohla, to by neudělala. Má krásnou rodinu, krásné dítě. Krásného muže. Všechno funguje. A pak se dovíte a říkáte si, a co se stalo? Tak teď, jestli ta dcera vám lže a říká, no a všechno v pořádku. A nebo jaký je tam problém? No. A pak teda od Péti jsem se dozvěděla, že v celku problém žádný. Jenom ten, že Ondra trošičku si uvědomil svůj věk a pocítil asi, že mu něco ujíždí, jak my říkáme, vlak. Ano. A z Petřiného vyprávění jsem se dozvěděla, že
začíná v uvozovkách řádit. Takže výlety na motorkách s kamarády, návštěvy restaurací, zábava. K tomu teda kladně hodnotím sport. A několikrát teda jsem s Péťou řešila, proč tohle všechno to nemohl podnikat s rodinou. Když myslím si, že Péťa nebude ten typ, který by bránil Ondrovi, že by nemohl. Proč by nemohli jít s kamarády na motorkách celý víkend prodloužit? Proč by nemohli jít s kamarády na motorkách? Ale já mu to nebráním, to ne, že? Jo, že najednou se probudí něco. Já vím. Něco, co asi Ondrovi chybělo. Ale to není jenom o tomhle. O tom jsme se už bavili. Víte, ono je to, já do toho nechci vstupovat, ale samozřejmě jsme s Petrou o tom mluvili, ale to je o tom, že ne, že by mu něco zakazovala, nebo on si něco odepíral, ale najednou člověk zjistí, že ten vztah je prázdný. A já znovu teda, bohužel, musím použít to slovíčko intimní, když spolu dva lidé se přestanou milovat, teď myslím fyzicky, a vlastně nenahradí to ani to duševno. Určitě, určitě. Tak najednou dochází k tomu, že každý jde tou svojí cestou a já znovu říkám, Ondra si to našel mezi kamarády, motorkama, skálama a tak dál a vaše dcera se zamilovala. A to podotýkám. Vím. Můžu říct tu věc, která jako snad je normální. Vy jste vlastně se svým novým partnerem ještě jakože nic neměla. Ne. Což je hezký teda, jako zase musím říct, jako jo, to je takový... Na to, že jsou 3 měsíce spolu, to ani ano. Nevíte. To víte? Vím. A víte. To je hezký, ale víte. Je to krásný. Je to zase krásný, ale zase je to zajímavý svým způsobem. No je to zajímavý, no tak... Je to zajímavý, jako... když vlastně to manželství nefunguje ano. Na bázi toho intimního teda života, tak navázala Péťa nový vztah. A že neskončili rovnou v posteli, já vím. Taky je to zvládno. Ale možná je to právě to, že si uvědomila, že chce od toho života víc, že prostě ta láska musí přijít postupně, protože taková ta bezhlavá zamilovanost asi nemá cenu. Uh-huh. Možná proto spolu ani nebydlíte zatím. Přesně tak. Jako... Potkáváte se vlastně, to je všechno. Možná je to hezký, je to takový ten hezký vývoj toho, že do budoucna to může být to pravý ořechový. Hlavně tady hraje roli i to dítě naše. Asi, protože... taky, no. Jako jasně, nemůžeme malýho Ondráška vůbec opomenout. No ale vrátím se k té realitě, která dřív nebo později přijde a já si myslím, že proto jsme dneska tady, že zhodně, a to se nestává tady v tom pořadu často, manželé říkají, chceme se rozvést, ale brání nám v tom naše rodiny. To nejste jenom vy, to je i z Ondrové strany, to jsou i kamarádi, už jsme to tady prostě probrali, že vlastně... My nechceme, my si to nepřejeme. Oni nemají klid. Aby jim bylo požehnáno k rozvodu. Je to zvláštní, je to absurdní. Možná jsou to obavy i o to vnouče, jak to bude dál. Tak jak je to do posud, si myslím. No třeba nebude vůbec. No proto třeba... ty obavy mám. Ivanko, třeba to vůbec nebude takový. Třeba, jako, to tak třeba najednou se ty vztahy přetrhají. Já jsem se ptal Petry, jestli nahoru nenastane problém ve chvíli, kdy se rozvede a její současný nový partner nastoupí vlastně té rodiny, co bude dělat Ondra v tu chvíli. Já nevím. To nevíte vy, to nevím já, to neví oni. Možná je špatně, že třeba porovnávám svoje manželství se vztahem Péti a jejího manžela. Jasně. Možná je to špatně. Protože taky 33 let jsme s manželem. Konkrétně dneska máme výročí. Všechno nejlepší. Máme výročí. To je super. A můžu přiznat, klidně to přiznám, i já, i manžel, my jsme měli různé krize, tak jsme poznali i jiné partnery. Je to tak, ten život to tak nese. Nevím, jestli to bylo dobře nebo špatně. Pak jsme si uvědomili po nějaké době toho nového vztahu, že asi ne, vrátili jsme se k sobě. Máme ten... A jste spolu doteď. A jsme spolu doteď. Možná, že právě chci ochránit toho, aby se splatná. Nějak nezranila citově. To byly krize. My krizi nemáme, my spolu prostě už nechceme být úplně o ničem jiným. Ale máš nový vztah a já nevím, jestli prostě to má člověk v sobě, ta máma to má v sobě, opatrovat tu dceru, aby doopravdy měla ten vztah krásný další, aby ten Ondrášek vyrůstal v krásné rodině. A třeba dodnes nevím, jak se nový tvůj partner staví vůbec k malému Ondráškovi. No úžasně, a já ten vztah, já ho můžu mít právě. O tom vůbec já nemám žádné informace a jako babička bych ráda věděla, jaký ten nový tatínek by byl. Rozumím, ale zase to vezmu jinak. A priori většinou
my rodiče, teďka když to vezmu, a dědečkové babičky a podobně, se stavíme nezrovna kladně k těm novým partnerům, mm-hmm. protože samozřejmě srovnáváme daleko víc než naše děti, ano. svoje partnery. A asi máme větší strach, větší obavu. Protože potom si taky říkáme, co to udělá s tím naším vztahem a já nevím, co všechno. Ano. V tomto případě je to ale jinak. Oni fungují, oni jsou zodpovědní, jsou hrozně fajn, hezky se k sobě chovají, nehádají se. Dalibor vlastně ví o tom, jaký je stav jeho přítelkyně k jejímu současnému manželovi ještě pořád. Takže já tam nevidím vlastně žádný problém. Nevidím. No pojďme si to rozvinout trošku jinak, protože váš muž je tady. Teď myslím muž manžel, Ondra. A pojďme si ho pozvat, protože ten je důležitou součástí, protože vy paradoxně o těchto věcech jste se nikdy jakože tři lidé nebavili. Ne. Vy vždycky už jenom s dcerou, nebo jsem tam telefonicky, jste se spojila s Ondrou. S Ondrou. Ale nikdy nedošlo tady k té konfrontaci. Všech třech. Tváří tvář. Tak jsem zvědavá. Pojďme si ho pozvat. Ondro, prosím. Stále sledujete dnešní Jak to dopadlo příběh, který nám přijde dovyprávět paní Ivana, která je maminkou a tchýní v současné době a doufám, že to tak zůstalo. A nebo se mýlím? Uvidíte, když s námi zůstanete až do konce. A zdravím. Zdravím taky, dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Tak. Jsem chtěl říct, jak lezete po horách, když uděláte jeden krok a máte ji překročenou, ale... Tak jsou tam rychle, jsme nahoře hned. Tak. Vzpomínáte si na váš svatební den, kdy jste se brali, kdy jste sliboval hory doly, ale jako... Já jsem měl, že to vydrží celý život, že ten vztah nikdy neskončí a... Ale tak jako přišlo to, že jsme se postupem času malinko odcizili a... Už to jako není ono. Můžu být teďka jedovatý, Ondro, já vím, že chlap je vždycky ješitnej a ženy jsou v tomto upřímnější, ale stejně se zeptám vás. Kdo se odcizil vlastně jako první? Já si myslím, že Petra, že prostě... Tak máte, že rok, dva a pak už prostě to není ono. Ta žena už vám prostě nedává to, co předtím, jo, bere všechno jako samozřejmost, že prostě stačí, když... hezky uklidí, umě nádobí, ale už vám prostě neprojeve tolik zájmu a té náklonnosti, takže já si myslím, že to bylo spíš... Jinými slovy, večer potom musí nábolí hlava. Takhle jste to chtěli říct. Tak občas bývá. Já to zjednodušuju, Petro. Jako souhlasíte s vaším mužem? No to teda nevím, Ondro. Já jsem říkal, že chlapi jsou ješitní a většinou si nepřiznají, jakože vlastně chyba je jich na jejich straně, nevím. Ptám se vás tedy, Petro. No já to vidím spíš úplně teda jinak, jako Ondro, ty tvoje motorky a všechny tady tyhle ty zájmy. Co? Tak samozřejmě i člověk chce mít svůj jako volný čas, ale pokud jsem byl doma, tak jsem se Petře věnoval si myslím naplno. Co jsem jako na očích uviděl, to jsem pro ně udělal. Tak no, můžu to říct ještě jinak, můžu se zeptat úplně jednoduše, kdo s kým přestal spát? Neříkejte jako my dva dohromady, to nejde, protože většinou je to tak, že jeden se začne vymlouvat, nebo prostě, nevím. Tak jako asi já, ale zase tam taky byly nějaký podněty, že jo, Ondro? Se vám přestal líbit, nebo vás přestal bavit? No je to prostě kamarád. Je jo to tak, úplně... s kamarádama se nespí. Tak. Vy to taky cítíte, takže jste byli spíš kamarádi? Já musím poznat, že si velice dobře rozumíme, jo, že prostě... Máme stejný názory, myslím si, že i ty zájmy naše společný jsou téměř v podstatě totožný. Až teď se trošku začalo rozcházet. A to je možná ono, že když že jsou protiklady se přitahují, jo? A že možná my jsme až si sobě jakoby moc podobní a... Jasně, jako sourozenci. Tak možná... Jste tak vyladěný úplně. No ale až moc. Jako Ondra je úžasnej, ale... Až ti to jako vadí? Ale? Tak já rozumíme nevím, si, ale fakt jsme spíš kamarádi, když to vidíš taky, jsme se o tom bavili už kolikrát. Jako ten vztah si myslím, že máme pěkný, ale jako to, co lidi očekávají od manželství, to si teda myslím... Víte, co já bych chtěl pojmenovat, protože my kolem toho chodíme pořád jako kolem horký kaše. Já si myslím, že nakonec vaše maminka mi dá za pravdu. Ono opravdu každý vztah přeroste v přátelství. Já si myslím, že to tak je. A jestliže teďka pořád narážíme nenápadně na tu intimní stránku,
U mladých lidí je to prostě logický, je to jinak, ale stejně, když vezmu, co si přečtu, co vidím ve filmech, co slyším od svých kamarádů, přátel a tak dál, vždycky po určitý době ta intimní stránka samozřejmě ustupuje spíš těm společným zájmům, té komunikaci a té náklonosti toho, že si vlastně toho druhého člověka vážíte. Stačí, já tomu vždycky říkám, stačí ulehání do stejné postele a ten letmej dotyk a je to daleko víc než ten sex. Co je na to? Já zase to vidím s Ondrou, že když si to vemu zpětně a přehraju si takhle ten náš jako celý vztah. Takže ani ten začátek. Jo, jasně, nebyla taková ta euforie. Jak... No za mě teda byla, jo, tak nevím teda, jestli a to bylo něco špatně. To ne, jako vždycky jsme se měli rádi, jako bylo to hezký, samozřejmě, ale... Ale s Daliborem je to jiný. Je to jiný. Teď tu euforii s Daliborem máš. Jo. Ale to je zase strašně důležitý říct. Jestli to tak je. A přitom to ještě neskončilo sexem. Nakonec my jsme tady teďka jako sexuální poradna, to vůbec ne, to jako nechci. Ale chci jenom sám pro sebe od vás to vysvětlení a vlastně to pomůže možná i mamince k tomu vnímání a chápání těch věcí tak, jak jsou. Vy se chcete rozvést? Tak v podstatě byl to jako Petřin nápad. Já chci od vás jednoznačnou odpověď. Pozor. Odpověď je... Chcete se rozvést? Tak to řekni. Jako v podstatě my jsme se na tom dohodli, ale... Taky ale... jako váhám, že? Protože jednou si člověk slíbil v dobrém, ve zlém, je to prostě na celý život. A to teďka říkáte jenom proto, že jste v televizi, ve studiu, nebo protože to tak cítíte? Tak já samozřejmě snažím být upřímný, takže to tak vidím. Jinak bychom tady asi ani nebyli a... Tak jak? Jako, pokud ona na tom bude trvat, tak já si mi řekl, že to prostě taky podepíšu, jo? Ale prostě je to... Spíš taková iniciativa a s ohledem na to, jak ten náš vztah prostě, jak za posledních pár let to probíhá, tak je pravda, že možná by to tak mohlo být lepší. A zeptám se teďka jinak, možná jedovatěj. Dokážete si představit, že by teda Petra řekla, no tak to ještě zkusíme, jak bude ten vztah vypadat? Vy budete pořád bydlet někde dál, budete se navštěvovat a zeptám se zase znovu pitomně, ale naprosto upřímně. Dokážete si představit, že vy dva ulehnete do manželské postele a navážete tam, kde jste před lety skončili? Tak říká se nikdy neříkej nikdy, ale... To je pravda, ale... A jako co tak vidím kolem sebe, že ti lidi se rozchází, pak se schází... Já vím, ale netrvá to tak dlouho. U vás přece jenom zase ten rozklad manželství, aspoň teda, jestli to Petra napsala správně, Ondrášek má 5 let a rozklad manželství začal ve chvíli, kdy se Ondrášek narodil a de facto to, že jste se odstěhoval, to už je 2 roky. Přesně tak, je už to nějakou dobu a kdybychom se k sobě měli vrátit, tak už to přišlo. De facto je to po 5 letech teda jako. Ano, to je úplně už zabitý. Vy jste vlastně po celou dobu, co máte dítě, tak spolu vlastně nežijete jako muž a žena, takže... Jo. Ale jezdíme spolu na výlety, jdeme spolu na obědy, na večeře. Ale výlety nejsou všechno, Ondro. Trávíme spolu čas, jo, takže... Proč já mám pocit, že mám pocit, že se nechcete rozvádět? Tak jak říkám, byl to spíš její nápad a většinou to tak bývá, že žena s tím přijde a tak nějak řekne, hele, fakt nemá to cenu, tak já nad tím tak přemýšlím, při to snutí má to cenu, nemá řekni, to cenu. Nechci, chci. Ale Ondro, když jsme se bavili úplně o něčem jiným, tak teďka jako tady nebudeš obracet, ne? Mimochodem, vaše žena, nerad to říkám, je zamilovaná. Což vy víte. Tak, víte, jak to je, někoho potká, to splane, druhý den to zase vyhasne. Jak to, že vy jste nepotkala, splanul? Tak já mám teďka jiný zájmy, cestuju hodně, jo, jezdím si na motorce pěkně, prostě užívám si života, že jo, čas letí a jako chci to jako stihnout, co se dá. A tu rodinu k tomu nechceš zpátky? A tak stejně vydat se budeme, syna mám ve střídavé péči, takže já ho vydám pravidelně. A... Vy jste si to tak hezky rozhodili už vlastně... Funguje to. Jasně, na bázi vlastně dohody a toho normálního života, za což já vás obdivuju, jako je to hrozně fajn. Já strašně fandím lidem, kteří se rozcházejí tak, jak se teda zřejmě rozcházíte vy, že to je v klidu, nikoho to neobtěžuje, nikoho to nebolí, trápí to teda jenom maminku. Tady hlavně nechci říct, že vaši maminku to netrápí, tu to trápí taky, ale nechtěla to řešit v televizi a říkala, že se smířila s tím, že má syna, který si bude dělat v životě, co chce, což maminky dcer většinou tak nemají. Vy to berete, Ivanko, trošku jako svoje selhání, jako že vlastně Petra je trošku jinýho naturalu než vy? To bych vůbec neřekla. Já jsem si právě říkala, jestli to není ten váš boj,
i s vámi. Vnitřní, jako. Ne, to bych vůbec neřekla. Co každý má nějakou představu o svém dítěti, jaký bude mít život. Máte to tak trošičku v hlavě a pak prostě přijde něco. Proto mě strašně moc zaskočilo, že ten vztah se má úplně ukončit. A tak ono by to úplně skončilo. Jo, je to tak formální věc v podstatě. No. Mně to přijde celý prostě takový strašně moc jednoduchý, ne jednoduchý, bych to řekla špatně. Váš vztah skončil, řekněme, před 2 lety. Právě. Je to celé idyla, teď se to krásně ukončí, zas to bude idyla. Mně to prostě přijde neskutečný na dnešní dobu, že je všechno tak prostě taková idyla, nic se neděje. Vy se bojíte, co bude dál? No, najednou prostě. Že prostě do třetice už to nebude idyla. V dnešní době mi to přijde úplně neskutečný, že všechno bylo taková idyla. Ale já vám na to odpovím, ono je to v lidech. Pokud lidi to mají v hlavě nastavený v pořádku, tak... Pokud to mají srovnaný, ano. To je to, co jsem říkal, můžou zůstat výbornými přáteli a je to cenější než nějaký špatný vztah. Dobře. Nebo špatný manželství. Beru. My do toho bohužel vneseme teďka ještě ten obláček na jedné straně, teda hezký obláček, na druhé straně asi ne úplně hezký obláček, protože znovu řeknu, chlapská ješitnost je taková, jaká je. A navážu na věci, o kterých jsem mluvil, už na samém začátku, když jsme tady byli spolu, protože je tady váš současný partner, Dalibor. Je od něj hezký, že přijít chtěl, že vám chce být oporou. Na druhé straně se mu vůbec nelíbilo, že tady bude Ondra. No. Což by se dalo možná pochopit. Dalibore, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Kdybych to vzal fyziognomicky, tak se hledala úplně v jiných vodách. A zase na druhé straně, vy se aspoň díváte sobě do očí, když sedíte, že to není takový ten rozptyl. Jak vůbec muž vnímá situaci, že jeho partnerka, která se mu líbí a která ho zbalila, nebo on zbalil jí, k tomu se ještě dostaneme, je vlastně vdaná, ale vdaná strašně dlouho na můj vkus, na to, že už vlastně s tím manželem nežije. Tak já si myslím, že když jsme se vlastně poznali, tak ta jiskřička trošku už splanula na začátku a samozřejmě začalo to vlastně kafem. Chtěl jsem prostě jí poznat, jaký má život. Samozřejmě říkala, že je vdaná, že má syna Ondru, kterýho mám strašně rád, taky si rozumíme, je to můj vlastně malý kamarád. A myslím si to, když mě povídala Petra, jak to má doma, tak si myslím, že pro 40-letého chlapa, který má 5-letého syna, kde zamrz někde prostě ve 20 letech a chce lítat někde po motorkách, místo aby zůstal doma, tak si myslím, že by se měl... Myslím, že ten problém byl právě v tom dítěti. Že třeba jsou dobrý kamarádi, měli hezký vztah, ale možná, že problém byl to dítě. Protože on si najednou uvědomil, že by měl zůstat doma a nelítat někde po horách, nebo já nevím. A to si myslím, že mu nevyhovuje. Jasně. Já s tím prostě problém nemám. Chtěl jsem prostě i říct tady Petře, samozřejmě už jsem ti to měl říct asi dřív, chtěl bych se k tobě nastěhovat. Co? A nemám jako, problém. Jakože domů, jako natrvalo. Tyjo, to si... Poprosím, jako. Určitě, tak ty seš ten brýt. Ale můj, jako jo, to jsem, ty peníze jsem vydělával já dlouho, šetřil, jo. Petra, jestli maminka na to přispěla pár set tisíc a jako aby nějaký cizí chlap mě tady poučoval, co se má nebo nemá, že si jako tady bude... Tak samozřejmě tam nejde o to, že to bude táhnout ten byt sama, samozřejmě já práci mám. A ale byla tam nějaká pořizovací prostě cena, život. Já nemám nic proti tomu. Já teda jsem jako rozhodně pro, ale měl jsem to říct třeba dopředu. Měl jsem to říct. To je otázka, co dítě si ti jako bude říkat tati, nebo jak si to jako představuješ? Nebo... Jako Ondráška mám rád, prostě je to můj kamarád a samozřejmě jeho táta nejsem. Ty vždycky pro něj budeš táta, ale říkám, já nemám s tím problém. Já myslím řešit, jestli malý Ondrášek bude někomu jinému říkat táto, nebo to, že to jsou věci předčasný byt. Já jsem tady nad tím vůbec jako nepřemýšlel, ale na druhé straně vy jste se z toho bytu odstěhoval s tím, že tam bude Petra a váš syn. No, že tam bude Petra a syn. No dobře, ale jako nemohl jste počítat... Další chlap, jako, počkejte, jo? Ondro,
Ale nemohl jste počítat s tím, že Petra teda, jako, že se rozvedete a že Petra zůstane na do smrti sama. A řeknu teďka jinak, jako co když si najdete vy ženu, tak to znamená, že pak Petru vystěhujete a vy půjdete s ženou novou bydlet do toho vašeho bytu, nebo je... Jo, to je teďka takový jenom jako... Zase se vrátím k té chlapské ješitnosti, promiňte. Najednou tady nějaký, promiňte, Dalibor říká, já bych se rád nastěhoval, protože by se ten vztah měl nějak prohloubit. A ejhle, už je problém. Hm? No tak já si myslím, že teda, nevím, jestli má svůj byt, tak že by se mohla třeba eventuálně teda nastěhovat k Daliborovi. Jestli má takový zájem o ní, tak ať se předvede, ať ale Ondrášek pořídí je zvyklý, krásný dům. Někde? Jo, pro ně dva uvidíme, až když to zvládne, tak pak ať si jde, ale myslím si, že aby se stěhoval do v podstatě mýho bytu. Že... A to by to, Peťo, nepřijde po třech jako... měsících, brzo? No ale mně přijde úplně šílený, teda abychom se jako stěhovali, to dítě tam je zvyklý, Ondro, to víš. Jako proč se bude stěhovat? Tak zase pozná. Jako, jako něco jiného, víš co? Dalibor, že se nastěhuje k nám, ale proč jako bych se já s dítětem měla stěhovat? Se zbláznil asi, ne? No prostě já ve svým bytě žádného chlapa dalšího cizího nechci, aby jako může tam dojít na kafe, na návštěvu, ale jak, jo. Jak nechceš cizího chlapa? Ale ty se Haro napalitou jít, ale jako... Pryč, ty jsi furt někde jinde. Tak ty jsi s ním nebyl, ty jsi jezdil nahoře a teďka on s ním chce být a je to špatný? Jinými slovy, ale vy jste se po návratu z dovolené, jestli mám dobrou informaci od Petry, tak vy jste se dobrovolně odstěhoval, vy jste šel přesně pryč. Tak? No tak ještě řekl, že už tam nebude. Tam mám, jo, chodí mi tam pošta. Pošta. To jsou takový zástupný problémy, myslím, že to se dá všechno přehlásit. Nehledě na to, i když vám tam bude chodit pošta, ať vám tam chodí pošta. No tak jako poštu já ti klidně donesu. Vy se stejně vidíte několikrát denně. Samozřejmě mě mrzí prostě, že si furt píšete každý den prostě několik no, SMS-ek denně. Tak prostě logicky, když máme spolu dítě a jsme manželé, tak to samozřejmě, ale... Tak jako nějak to fungovat prostě musí, dál bude o tom jsme se ale taky už bavili. Já, hele, rozvádět se rozvést, to si myslím, že jako střícný krok ode mě, velký, prostě nějak nám to fungovalo s Ondrou a teď jako ty SMSky, jak se máme domluvit jinak? Peťo, po třech měsících nepřijde ti? No tak určitě, když ho zná chvilku, když ani neví, jako, vůbec nevíš, co to je? Vůbec nevíš, co to je za člověka? Tak vzhledem k tomu, jako mě teďka... To cítíš to dobře, jo? Samozřejmě, jsi zamilovaná, ale... je nejlepší, já to všechno beru, ale je to úplně cizí člověk. Tři měsíce za to vůbec, jako, my se vidíme každý den, viď? To se každý den, ale když vezmu, jsou sice spolu nějakou dobu, ale on je furt pryč, Ondra. Já to nemyslím takhle. Takže když to vezmu dohromady, tak prostě my, když máme možnost, tak jsme spolu. Za tři měsíce nepoznáš. Já nevím. Když je to být jedovatý, Ivanko, kolikrát nepoznáte člověka za celý život. Já vím, klidně. Jo. Tak ale přijde prostě... mi to takový strašně rychlý. No, a víte, co rychlý. Zase říkám já, promiňte, ale rovnou. Já říkám rovnou a ono se to ukáže. Po hlavě. Ano nebo ne. Tak. Jo. Taky. To je... Protože nějaký chození kolem horký kaše a vyladit se jednou ve čtvrtek na procházku je to ne, fajn. To nemyslím, já myslím jako nastěhovat do toho bytu. Hned nastěhovat po třech měsících, už se stěhovat. A teď ho může vyhodit úplně stejně rychle. Může, to je pravdu. No a to už není tak jednoduchý, jo, říkám, protože už... Říkám jo, věci, jak jsou. Pak tam měnit zámky a volat policii, aby odešel, jo, když nebude chtít. To není žádný úhel, ježišmarja. Já nevím. Najednou je tady nový chlap a vám se do toho rozvodu moc nechce. No jako. Když vidím, že takhle takový chlap by teďka ležel v mojí posteli, tak to teda asi ještě rozmyslím, jako jo. Víte, co je na tom paradoxní? Nejsem žádná vědma nic, ale když jsme se bavili s Ivankou, tak já jsem si to trošku myslel, že vlastně chlap, který opouští domov, tak vidí sám sebe a tu svoji volnost a to užívání si a dokud nenastane problém, že jeho žena chce začít opravdu nový život, tak to neřeší. Pak se dostaví ten zástupný problém a to je žárlivost. Teďka normálně žárlíte. No, tak ještě, když ho vidím, jako rifle potrhaný, jako... Pozor, já mám taky potrhaný džiny. Se teďka takhle nosí. No. To nehodnou. A hlavně, jako, ale... jak bude mít prostě vliv na to naše dítě, jako, jak ho bude vychovávat. Tak já si jo, myslím, prostě... že Petra ti může potvrdit, že s malým si hrajeme, prostě chodíme ven, hrajeme fotbal. Nemám s tím problém, je to prostě malý kamarád. No, šťastná, spokojená, jo. Svítíš. Jo, protože pak si bude nárokovat i kluka, bude v něho přetahovat, a mě radši ho. Ale Ondro, teď víš, že jako fungujeme. A teďka, jak dlouho no, fungujeme, ale otázka, jestli to tak bude dál, jestli právě no, to se nenaruší. Že? Já už jsem si tak zvykl, jak je to všechno takový prostě vy jste si zvykl na svůj vlastní život, takhle a to prostě řekl. A prostě je to dobrý a teď on tam bude, jo, a všechno si bude nárokovat. Můj byt, moje žena, moje dítě a co všechno bude jeho. Skoro nejseš. A čímž to jako zasloužil? Co udělal pro to? Nic? Ty pozval parka na kafe, někde se potkali u pokladny, jako... To je pravda.
A tak jako každý vztah nějak začíná. Přesně. Jo, ale to je romantika. To se mi líbilo teda. To jste říkala, vy jste se tam tak nějak jako soustředili na to, že jste nespokojení s něčím, že jo? No, tam byla prostě 8 káz a šla jen jedna. A u té jste se sešli. A nadávali, že funguje jenom jedna. Je to tak? Jo. A pak jste šli na kafe. Pak jsme šli na kafe, no. Začnu mít rád hypermarkety. Přátelé, dál už se nedostaneme, protože ono je to na vás. Ono je to na vás, ono je to na tom, jak překročíte tu pomyslnou hranici toho papíru, přesně jak jsem říkal, jestli ho podepíšete vy a jestli ho podepíšete vy. No, jak se bude řešit? Rozmyslím teda. No, když vidím, kam by to vedlo, tak... Ondro. A máš to. Jako nemyslím si, že ty zrovna opustíš motorky, hory, kamarády, hospody, všechno. No to neopustím, ale... Bude to podle mě. Ondro, na druhé straně řeknu jednu věc. To, že nepodepíšete jeden rozvodový papír, neznamená, že zachraňujete sebe, zachraňujete manželství a zachraňujete rodinu. Vůbec ne. Ten papír, když to vezmu tak i tak, vlastně nic neznamená, pokud spolu dva lidé nechtějí být. No ale pořád je to tak nějak jako otevřený. Jo? Tak pořád ne. Máte hezký vztah, který se gestem, kdy najednou řeknete ne, může přestat být hezký. Nevím. Na každý pád vám popřeju hodně štěstí všem. Nebudu to teďka nějak separovat a jsem rád, že jste přišli. A ať se všechno, protože vy jste ta, která napsala, obrátí podle vašich snů, podle vašich plánů a ať se podtrhne to, co jste napsala. Jsem mladá, život mám před sebou. Tak a je tu závěr toho dnešního setkání a je tady s náma Ivanka. Ivanko, já jsem rád, že jste přišla. Bojovnice za nerozvodovost, když to takhle řeknu, protože vy jste opravdu v tom studiu vlastně byla ta, která nesouhlasila s rozvodem své dcery, když to takhle vezmu svého zeťáka. A teď se vás jenom zeptám, bylo to opravdu jenom skrz malýho Ondráška, nebo jako všeobecně jste proti rozvodu? Všeobecně. Asi to bylo všeobecně, po životních zkušenostech, samozřejmě krátí se pro dceru to nejlepší, obraňují, chrání mi, myslím, že to je správný. Ale dneska prostě zjišťuji, že jsme došli k určitému závěru, krásnému závěru, spokojenost. Se usmíváte, tak, což, se to povedlo. Což je fajn. No to snad se to povedlo, to je to, co mě hrozně zajímá, protože vy jste zatím tajemná a ono těch konců teda by mohlo být strašná spousta. Byť vím, že to vypadalo na konci tak, že manžel vlastně vaší dcery už nemá šanci a že se vaše dcera rozhodla teda pro život s novým mužem. Tak teď mi to zkuste nějak jako celý rozmotat. Tak doopravdy to tak dopadlo. Fakt, jo. Moje dcera doopravdy zažádala o rozvod, rozvedli se. Celku rozvod proběh bez větších problémů, domluvili se, protože tam šlo zase teda o toho syna, jasně, aby byl předáván v pořádku a došlo to teda tak daleko, že po rozvodu, hned po vlastně našim posledním setkání se Dalibor nastěhoval k mojí dceři. To znamená hnedka potom natáčení. Takže tak, jak to jako bylo, jakože on naznačený, by chtěl. Naznačený, že by chtěl. Tak to tak vaše dcera teda řekla, tak jdeme do toho. Nastěhovala si ho. Co na to ale její muž? Teda jako no, trošku byl vzteklý, jako byl vzteklý ve studiu. Jasne. Samozřejmě to k tomu patří, emoce, ale myslím, že dneska je spokojený on. Teď mi řekněte, z vašeho pohledu, protože přece jenom maminka tchýně, to je vždycky jako taková ta třenice. Ano, je to těžký, zvlášť v situaci, když je člověk přesvědčený o tom, že těm dětem to klape a že se nehádají a vy jste takhle přesvědčená vlastně byla. Co to vlastně dělá s člověkem ve chvíli, kdy si uvědomí, proč to vlastně ta dcera dělá a to, co jste se dozvěděla ve studiu, protože to pro vás bylo asi překvapení, že si váš zeťák chtěl užívat života, svobody, volnosti a tak dál, ale chtěl, aby jeho žena vlastně nakonec byla ta puťka doma. No, prakticky jsme si to s dcerou vyříkali všechno znova, i se zeťákem, bývalým zeťákem, dneska už, protože je to nedávno, co se rozvedli. Jasen. Všechny pravidla si nastavili sami, celku se mi ty pravidla líbějí a na tom je to založený. To je super. Aby to takhle fungovalo. A teď se zeptám, nový vztah, nový život, co, nová svatba? Nebo... Ne? Dcera nevím, jestli teda od prvního vztahu tak uvažuje, ale doopravdy přemýšlí, zatím se do toho vůbec nehrne. A vlastně jsme se domluvili, jak mě teda řekla tu informaci, tak s Daliborem, že všechno zkusí, uvidí, jak se na sebe budou zvykat s malým. Jasně. A jak ten život popluje dál a ta svatba prostě buď přijde, nebo nepřijde.
No to je hezký. Tak jako musím říct, že za poslední dobu je to jeden z mála příběhů, který si troufám říct, že dopadl vlastně ku prospěchu všech a že dopadl dobře a že jsou všichni šťastní. Je tam spokojenost, klid, pohoda a prostě mi se to líbí. A docela se mi ten Dalibor teda líbí. Tak to je asi hlavní. Ale jakmile se líbí vlastně mamince, zeťák budoucí, tak je to asi dobře. Ne, tak já si myslím, že má jenom dobrý úmysly a nakonec bylo vidět, že on má ten život podchycený a že vaši dceru opravdu miluje. To funguje, už není tam vůbec žádný problém, stará se o malýho, což je důležitý a to tam vnáší hodně do toho vztahu. To si myslím. Ivanko, já děkuju za to, že jste přišla a popřeju hodně štěstí. Všechny pozdravuji. Budu, vyřídím, děkuju. Já jsem rád, že to dneska dopadlo dobře a doufám, že jste rádi i vy a samozřejmě i vám všem popřeju, ať ty vaše životy jsou co možná nejlepší.